závody na plný plyn, nejede se na rychlost, jede se prostě v abnormálně náročném terénu na pokraji technických možností vozů. Sami kolikrát si říkáte, to auto už musí jít na bok, a ono ne. Je to opravdu neuvěřitelné, co všechno vydrží v abnormálně náročném terénu. Při jízdě se vždycky kladem důraz na zručnost, přesnost, na odhad a je to potřeba vždycky promyslet, jak se pojede, jaká se zvolí technika. Ale to vidíte samozřejmě nejenom u offroad trialu, ale také